Slyšíš to? Čaj? Slyšíš to? Ty? Slyšíš to? Herbáta? Slyšíš to? Čajomír Fest. Přehlídka čajového umění, čajovny, divadlo, hudba, výstavy, T-art dílny. No, slyšíš to? 29.8. na Vyšehradě. www.čajomír.cz. Luci, a ty tady pomáháš, ty tady uklízíš zahrádku, trávník? Ne, zde jenom zkouším. Zkoušíš jenom. A máš ráda čaj? Jo, nějaký, mi nechutná nějaký, jo. A víš, který ti chutná a který ne, nebo ještě neumíš rozlišovat čajíky? No, třeba nějaký mi chutnal, jako třeba špenát. Já nevím proč, ale mě nechutnal, chutná mi jak špenát. Jasně, a špenát máš ráda, takže ten čaj ti taky nechutnal. Můžu se jenom zeptat, jaký čajík připravujete? Připravuji čaj Dachung Pao, velké šarlatové roucho z hor Wuyishen. Je to tmavý typ oolongu, více fermentovaný. Připravuji ho formou gongfucha, tradičním jihočínským stylem. Pověst, že do čínské čajovny přišel žebrák a jedl a pil celý večer. Ještě je důležité říct, že v čínských čajovnách je obvykle, že se hodně kouří cigarety a nosí se tam zpěvní ptáci v klecích, kteří se postupně odkrývají a zakrývají podle toho, jak jsou unavení a jak pěkně zpívají. No a jeho nádobí bylo odneseno a on řekl, že mu otevřeli konvičku, kde si ukryl jeho nejdražšího ptáčka a že proto mu uletěl, tak tam udělal velký vítr a nemusel platit žádnou útratu. No a od té doby se vždycky to víčko sundá po dopití čaje.
Dobrý den, my bychom se jenom chtěli zeptat, jestli jste se tady na ten Čajový festival dostali náhodou, anebo cíleně? Naprosto náhodou. A co tomu říkáte, ty atmosféře tady, tomu nápadu? My jsme teď dorazili, takže jsme se ještě pořádně ani nerozkoukali, ale jak se rozkoukáme, tak já si myslím, že se nám to bude líbit. Tak možná jenom předběžně poslední otázku, jestli pijete čaj pytlíkový, anebo takové ty tradiční, opravdu pravé poctivé čaje? Tak pravé poctivé čaje, sypané. Miluju. Ano. Tak vám děkujeme pro zatím hezký čajový den. Naschledanou. My bychom se jenom chtěli zeptat, jaký čaj teda děláte? Jak je to japonský čaj kabuse, zastudená louhovaný a připravujeme ho jako drink vlastně s limetou a s stínovým cukrem. A můžu se ještě zeptat, jakou cestou jste se dostala k cestě čaju? Čaju? Přes mámu a pracuji v čajovně, takže i díky svým kolegům a čajovně naší. Nedáte dopustit teda na čaj? Ne. Ne, já nepiju kafe, takže vlastně ten čaj je pro mě jediná schudná cesta, jak se ráno probudit a pro zdraví je to dobrý určitě. A jak se dostala maminka k čaji? Přece jenom není to tradiční nápoj u nás. Maminka se dostala díky svý to nemoci vlastně k pití čaji. K nemoci, tak to je velmi, velmi důležitý poznatek, protože málo lidí ví, že to je opravdu jako léčivý nápoj, že jo? A dodnes lidi pijou pytlíkové čaje, že jo. Takže a mamince to pomohlo, ten čaj tehdy? Už je, takže jo. Perfektní, děkujeme za rozhovor a rádi ochutnáme. U nás je nejznámější název Tuareg, který si tady kdysi čajovníci vymysleli, ale prakticky tam se mu říká Shaibi Nana. Nana znamená právě máta, takže čaj s mátou a ještě by to měl být přenesený název pro Aláhovu rosu, Aláhova rosa nebo Aláhovy slzy, takže Nana, Shaibi Nana. Můžu se zeptat jenom, jestli máta je typická ingredience jenom pro Maroko nebo i pro jinou zemi? Používají převážně tenhle čaj, co připravují, tak se pije v Tunisu, od Tunisu po Maroko, přes Alžír. A v Egyptě třeba tam teda pijou černý čaj, naučili se pít černý čaj z Ceylonu, dovezený, a tam si taky přidávají mátu. Vy čekáte, až se vám vylouhuje čaj v konvi, což je zhruba 3 až 5 minut. Potom ten čaj osladíte, tím se
zamezí dalšímu louhování toho čaje. A teď se neděste, do tohoto čaje se háže hodně cukru. Marokánci mají v celku takovýhle kostky, vypadá si v takovémhle tvaru. Používají 3 na tu konev, já dám raději 2. Aby se nepřihodila nějaká kardiovaskulární příhoda. Teďkon teda chviličku počkáme. Že cukrovkáři, ty si tenhle čajík asi nikdy neochutnají, mám pocit. Nicméně se můžete si samozřejmě dát méně cukru, ale je to, závisí to na množství čaje. Když dáte menší množství čaje, stačí méně cukru. Ale bez cukru by nešlo udělat takovýhle čaj. Tenhle čaj zase se pije, ne abyste ho vypili litry, ale spíš je to jako místo sladkého na dodání energie a je to takový spíš pozvolný, dlouhotrvající popíjení, jo, kdy vlastně usrkáváte jenom a honíte ten čaj přes chuťový pohárky, abyste vlastně ten cukr tak jako ocenili co nejvíc. No. Zamíchám ten čaj stylem, o kterém jsem mluvil před chvílí, bez lžičky. Tomátu. Tak ještě by se měl tak minutu počkat, aby se uvolnila chuť z té máty a čaj je hotov teda. A koukám, že jedno to tam cpete všechno, i stonky, lístky, je to jedno, nevadí to. Ta máta byla umytá, takže je to čistý, ale nějak se s tím nedělají nějaký obstrukce, dá se tam celá ta máta. Tak. Vy jste aj vzpomínal, že Maročania to pijou jako alkohol, jsem započula, že i tímto štýlom Rusové těž klepnu po vodke štamprlom o stvol, že je to také celkom podobný styl. Podobný styl, no.